Nejčerstvější zeleninku sbíráme. Je, je, je. Zdraví nám všem utuží už, už. La, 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 la. Cibulku i mrkvičku tam přidáme. Je, je, je. Do polívky přijdou chvilce už. Co to neseš, mami, asi polívku, co vařila si? Servíru jí nešetři sní, je tak skvělá, tak necem sní. Natur polévky Vitana. Chuť plná přírody v novinkách pro děti. Žijte s chutí.